Utíkej, to má, utíkej! To byla rána! Já myslím, že ty vysílání neměl počkat. Super to má, super! Jedničku, uši tam píšu, nebo děkuji, se, děkuji. To bude strašná rána. Asi to je u hostů. Já jsem to odmítla. To máš úplně jedno. To je fotbalová tabule na střídání. Labo. Tak vypiš, vypiš! Prostě doběh mají tam teď. Vrátí! Jsme poprý po 50 letech, přátelé. Ale víte, víte vy, proč jste si proč byli vedeme, když to... Thank you.
Hele, dobrý ksenko. Pozdě, co? Máme ta auto. Ale my to počítáme. Jo, jo. Ale stejný po stejný policie. Pojď, pojď. Pojď, pojď. Pojď, pojď. Máme to si. Camperos jede, máte tady odměnu. Hezký den. Abo. Počkej si na pět minut, co treba, jo? Pojď.
A pak měl brát pálku. Hele, jak je to pak? Já... Olí a s citem, jo? S citem. Hele, jak toho? No, tak já tam byl. Dva do běhy byly, jo? Jo. Ano. Vybírej, vybírej. To jsme byli my, to číslo tamto. Dobře, vy. Ty boli. Pojďme. Pojď,
mě, jo, odpal pro mě. Nic nefunguje, ty vole, neukazuje se, neobírá se. Malá auty! Jdeme, jedem! Pojďte pro odměnu. Jenom 6, to je super. Jdu pro odměnu. Jo, jde. Ty nepálíš citem. Paráda. Hezký, ty vlastně. Jo, tady auta domácí nechci to dát. Jo, paní Nikol. Pojďte se, tady jsem nějaký chtěl, jim jsem tam vzal. Jo, to bylo teda čas. Takže ty litry je utracený, rozumím. Otačka. Tak to bylo levný na druhou stranu. Kupy za obrazama, jo. To byla taková sympatická zvláštání. Graj, braj, jasný. Jdemka, jo, pojď! Babet, hej, Ivet! Kruto! Čistě!
Pusty. Za řekou. Jestli potřebuješ něco vysvětlit, já ti to tady vysvětlím. Tady, to je nejzodpovědnější osoba tady. Přes ten stánek. Chceš něco, Míšo? Asi mi jedno vem, no. Děkuju. Pálkařka. Někdo kam chvát? Já tam. Mě prosím tě navedeš? Na bufet, teda. Mm-hmm. Ano, dvě možnosti jsou kratší, podle mě je tady, když tady normálně, tak je to stráva, tam je to cestička, tam je lávka. Jo, a obejdeš ten revízek, co máš po levý straně, a tam jsme. Žlutý barák, a tak musíš zprava obejít a už to. A je to jako blízko, nevím, tam je ten žlutý barák. Děkuju. Jo, je tam okýnko. Tak tam jsme. 1-3. Druhá meta. Vybíháme ze strike zóny. Tři boli. Vajdeme, pojď. Druhá meta. Dobře. Tam jste a bídni. Ty boli. Přišli. Jo? Mně? A
měli jsme čas si o tom popovídat. Tak se zastav potom. Dobře, Tomáši! Chytáme! Teďka jsem nezaregistroval, doběh byl teďka? Nebyl. Teď jsem mihlo nějak moc lidí. Eskendo! Teďka vlastně miniknou moji ženu a to se počítá. Nazdár. Badale. Dobrý den. Pojďme. Pojďte Camperos. Krásný nadol, Tomsen. Michael, jak to vypadá s časem? Výborně. Máme letní. Jo, se to drží. No a stíhnem si někam dojít, nebo ne? Tady se podívej na telefon. Tam to mám. Chceš napít, Maroš? Začali jsme dobře. Tak si houpu. 17.27, jo. Můžu se zeptat, koho jsou tyhle ty kelínky? Rozhodčí! Napad! Šetří se, potom hrajem! Hezky! Hezky, Jamka! Dobře, to je vpředu.
trajky ciboli. Abo. Au. Já tě rozumím. Je to ne, já vím, kam to šlo zhruba, no. Co? Pojďme, pojď. Super. A Huli, pojď, až to. Já se nadechnu. Alča, Ondra, Babet, Vej. Abo! Já jdu pak po tobě, pojď. Já
na sílu na gaúcho no. Jeden strajk, tři boli. Pojď tam se. Tři boli. Kamže to odpálí? Před haka? No pře, ale to je, ale to je. To jsem zvědavej. Ty budeš pálit? Za haka? To je mu to vzadu. Nebudeš pálit? Druhá meta. Hej, třetí meta, sejv, dva roběhy. Zdala se to. Trny. No. A mám sandálky, tak jsem tam... Ani jsi to neviděla. Ne. Ale děkuju ti moc. Dávaj, doběh. Ty vole, to je fofr. Teď se koupeme do lidí. Krásné. Ale malinká.
je otázka jednoho pokud jiný těma. Dole! Minuta a půl. Dohrávka. A pak. Pojďte to otočit, Camperos. Jeden. Kdo byl to? Jenom 14, začínal. Stačí. Vy jste začínali na palce? Right.
Labol! Nevadí, nevadí. Raj! Au! Thank you.
všechny. Hej, to jsou naše kaličky. Ty nehraješ, Ondro, vůbec, jako jo. Ale my tě, když tak berem, my už máme jenom pět kůží. Já jsem hrál teďka dva zápasy. No, ty máš dres, nehráš. Já bych se rozhádl. Proto se dívo. Myslíš, že jako budu porad zrezovat? No to musíš. Já mám buď to tohle, nebo rozhočovskej. Ale to, kdyby jsi nechtěla zmizit. Jo, já.